Kapitola 73. 26. Vlak jel o dvě minuty dříve. Povýšil jsem svou jízdenku na osobní kupé, které obsahovalo i lůžko, lenošku a dokonce i vlastní umývárnu. Chtěl jsem soukromí. A teď jsem si ho dozajista mohl dovolit. Celou dobu, co jsem byl v taxíku a jel na vlakovou stanici, jsem uvažoval o tom, jestli mám zavolat Derie a říct jí tu zprávu. Ale rozhodl jsem se počkat, až budeme spolu, protože jsem věděl, že jí budu moct celou situaci lépe vysvětlit a vidět její reakce. Ačkoliv bylo soukromé kupé malé, bylo dobře vybavené. Neměl jsem žádná zavazadla, ale sundal jsem si svou bundu a pověsil ji na horní palandu postele. Vytáhl jsem svůj mobil a zrovna se chystal si něco přečíst, když jsem uslyšel podivný zvuk, jako když se mačká a a potom jsem okamžitě ucítil pach podobný střelnému prachu který zaplnil celou místnost. Otočil jsem se a uviděl Burkhana. Našel jsem tě, oznámil napůl s úsměvem. Našel, proč si mě našel? Mám pro tebe novinky. Dobře. Vědí o Jailí. Kdo? Však víš, kdo? Zavrčel Burkhan. Sledoval jsem ji. Proč? Však víš, proč? Nehraj na mě hlupáka. Cítil jsem, že burkán má špatnou náladu. Měl na sobě své typické, tmavé, otrhané roucho, držel svou odpornou hůlku a pro všechny smysly, které jsem měl, byl naprosto groteskní. Vypadáš nervózně, řekl jsem. Trápí tě něco? Samozřejmě, že mě něco trápí. Jsem tu nebo ne? Opřel se o hranu spodní postele a dlouze se nadechl. Jsem v nebezpečí. Protože mi pomáháš, přikývl. Jak se to dozvěděli? On je bůh, jak tedy myslíš? To monstrum není bůh. Dobrá, tedy řekněme, že jeho moc se podobá božské a u toho zůstaňme. Posadil jsem se a uvažoval, jak bych případně mohl pomoci Burkhanovi. Nechtěl jsem, abys měl potíže. Proč mi pomáháš? Burkán odvrátil pohled a zdálo se, že studuje lidi, kteří stále ještě nastupují do vlaku. Viděl jsem, co dokážeš dělat, pouze jako prostý člověk a nic menšího. Myslím, že stojíš za ochraňování. To je všechno. Proč sledují Jailí? To není jenom Jailí nebo ty, Sledují každého, kdo hraje významnou roli v osvobození se, kterému říkají svrchovanost. Co tím myslíš? Ta věc, kterou objevíš, tak tomu říkají svrchovanost. Vědí, že je to odhalí, jejich kontrola nebude dále fungovat, budou vnímáni takoví, jací jsou a oni nebudou dál schopní vkládat strach do lidí, aby je mohli kontrolovat. Vidí tuto věc jako něco, čemu je potřeba zabránit. Proč ji prostě nepřijmou? Proč nepřijmou to, že lidstvo se musí dál vyvíjet a uvědomit si své hlubší jáství? Kontrola. Tak je to jednoduché, Chtějí mít kontrolu nad planetárními zdroji. V to je lidské zdroje. Chtějí si tuto kontrolu udržet tak dlouho, jak jen je to možné, takže jakákoliv událost nebo osoba, která ohrožuje tuto kontrolu, bude vnímána jako nepřítel. Chtějí mít své nepřátele pevně ve svých rukách. Najímají si bytosti jako mě aby je stopovali, sledovali a podávali jim o nich zprávy. Není mnoho takových, jako jsi ty, takže je relativně snadné pro někoho, jako jsem já, tě sledovat. Kolik je takových, jako jsem já? V této chvíli jen 26. Je 26 sonvertů. V této době je 26 inkarnací na planetě, jejichž osudem je stvořit událost, která je našemu druhu známa jako svrchovanost. Je mnoho dalších, kteří se účastní na okrajových úrovních, ale ty my nesledujeme, to je příliš komplikované. Trochu máchnul svými vystrašenými prsty co se děje s těmito dvaceti šesti, zeptal jsem se. Naší nejlepší strategií vždycky bylo dohnat je k šílenství a když v něm jsou, vyhledají lékařské ošetření. Někdy je jim dokonce vnuceno, ale na tom nesejde. My se prostě ujistíme, že jsou uklidněni. Léky je postaví do lajny, Někteří z nich pokračují žitím velmi produktivních životů. Ale ta myšlenka či sklon k záchraně lidstva, ta zvadne. A když se to stane, my je přestaneme sledovat. Naše práce je hotova. A co Jailí je jednou z těch 26? Ona je zašeptal tak tiše, že v prostřed hluku na pozadí jsem si nebyl jist, co řekl. Cože? Burkhan se vzdorovitě rozhlédl kolem a potom se naklonil ku předu a s novou intenzitou zašeptal. Ona je tou, tou, která udělá ten objev. To je ona. Celý náš druh to ví. Sledovali jsme ji už předtím, než se narodila. Skrze její matku je to dědičné. Takže vy způsobujete, že my zešílíme. A tím přestaneme zkoušet osvobodit lidstvo z vězení, do kterého nás váš druh uvrhnul. Tak to je? Tak to je, přikývl na můj vkus příliš věcně do prdele. Burkan sebou viditelně trhnul surovostí mé reakce. To je šílené, řekl jsem. Kdo rozhodl o tom, že lidé mají být vězni? Neznám filozofické důvody, ani mě nezajímají. Vím jedno. Buď budu dobře dělat svou práci, nebo budu trpět následky. V mém případě jsou následky nejisté, ale vím, že budou bolestné a neodvratné. Takže tím, že jsem ti řekl, co jsem ti řekl, riskuji úplně všechno. Proč? Už jsem ti to vysvětlil. Jsi první osoba, kterou sleduji, jež stojí za to, abych ji ochraňoval. Tak je to jednoduché ty mě zachráníš a sám zemřeš. To nezní jako dobrá výměna. Možná, ale mám naději. Jakou? Možná máš pravdu, že existuje jiný Bůh a ten mi odpustí. Než jsem mohl reagovat, Burkhan pomalu zmizel do šedivého světla malého kupé. Téměř jsem cítil jeho úsměv. Podíval jsem se na místo, kde právě seděl. Jsem blázen? Jsem na nevyhnutelné cestě k antipsychotickým lékům, které ochromí tyto pocity, které utiší tyto hlasy, potlačí tyto vize a vrátí mě do zvrklého normálu? Je to můj osud? Zvedl jsem telefon. Deria: Ahoj, Sole! Její hlas mě okamžitě utišil, nehledě na jeho odtažitý tón. Můžu ti zavolat zpátky? Zrovna teď něco dělám a potřebuji to dokončit, než dnes odejdu. Všechno v pořádku? Jen jsem potřeboval slyšet tvůj hlas. Jsi v pořádku, zníš ustaraně. Jsem v pořádku. Kde jsi? Ve vlaku. Jedu domů. Schůzka proběhla dobře? Povyprávím ti doma. Bylo to dobré, dobré. Dostal jsi to doporučení? Ano, už jsem tam volal, abych si domluvil schůzku. Dobře, díky, Sole. Odmlčela se a já jsem shledal své myšlenky podivně tichými. Víš, určitě, že jsi v pořádku? Ptala se. Miluji tě. Řekl jsem v reflexu, který jsem se téměř pokusil zastavit. Sole, také tě miluji. To všechno zvládneme. Nedělej si s tím takové starosti. Dobře, pokusím se. Dobře, musím běžet, Sole, až přijdu domů můžeš mi povíprávět o svém dni. Dobře. Ahoj. Ahoj. Strčil jsem telefon zpátky do kapsy a zíral ven na vlakovou stanici, která byla ponořená v tupém šedém světle deštivého odpoledne. Rychle se stmívalo. Proč si mi říkal o Jailí? Zeptal jsem se nahlas šepotem. Vlak sebou mírně trhnul a já jsem cítil, jak je vytahován ze stanice, jako by byl nějakou silou poháněn do neexistence. Představoval jsem si sám sebe v nějakém budoucím čase, jak se na sebe dívám zpět, jak sedím zde v tomto osobním kupé, jiné jáství, které hledí skrz obrácené čočky času. Bude mé budoucí jáství chápat mé volby? Bude na mě schlížet se soucitem, s odporem? Uvažoval jsem, jaké volby skutečně mám? Můžeme si volit osud? Možná jsem ty volby udělal již před tak dlouhou dobou, že už si je nepamatuji. A tak jsem doufal, že mé budoucí jáství bude soucitné. Thank you.